Takže kdo z vás chce začít? Začínej, Kerstínko. Jo, tak jo. Dobře. Kvak byl na zahrádce. Šel kolem žbuňk. Kvaku, ty máš nádhernou zahrádku, řekl mu. Ano, souhlasil Kvak. Je moc pěkná, ale byla to dřina. Já bych chtěl mít zahrádku, vzdychl si žbuňk. Haló, vy tam. Ozvalo se zevnitř slabonkým hláskem. Slyšel jsi to? Podivil se strýček slon. Ta lampa mluví. To bude určitě kouzelná lampa. Vydechli jsem. Tak si můžeme něco přát. Mrkl na mě strýček slon. Přeju si letadlo a chtěl bych ho sám pilotovat. Volali jsem. Já bych si přál puntíkaté sáčko a pruhované šaškovské kalhoty. Tak jo, můžeš začít. Je, taky. Napadlo jednou Lukáška. Namaluj mi bubáčka. Bubáčka? Jakého bubáčka? Divil se tatínek. Oho, co mi o ní maminka včera vyprávěla pohádku. Odpověděl Lukáš. Však. Aha, řekl tatínek. Jenomže já nevím, jak takový bubáček vypadá. Tak si to vymysli. Poradil mu Lukášek. 1, 2, 3, 4. Zase jsem to nestihl. Zamumlal strýček slon. Co to počítáš teď? Zeptal jsem se. Chtěl jsem spočítat všechna pole, která uvidím. Tady je tvůj knoflík. Řekl Kvak. To není můj knoflík. Vykřikl žbluňk. Tenhle knoflík je malý. Můj byl velký. Žbluňk si malý knoflík zastrčil do kapsy. Spoza stromu vylezl mýval. Zaslechl jsem, že hledáte knoflík. Řekl. Tadyhle ten jsem zrovna našel. To není můj knoflík. Zanaříkal žbluňk. Tenhle knoflík je čtverhraný. Můj byl kulatý. Tak já ho rozhodně chci vidět. My ho taky chceme vidět. Připojily se dvě vášky. Já taky. Pískla polní myš. Už dlouho jsem nic zákračního neviděla. Kvak doplaval zpátky k žbluňkovi. Je mi líto, žbluňku. Řekl mu. Každý chce vidět, jak budeš vypadat. Tak tu zůstanu, dokud nepůjdou pryč. Rozhodl se žbluník. Je, tatí. Napadlo najednou Lukáše. Namaluj mi bubáčka. Bubáčka? Jakého bubáčka? Divil se tatínek. Toho, co mi o něm maminka včera vyprávěla pohádku. Odpověděl Lukáš. Aha. Řekl tatínek. Jenomže já nevím, jak takový bubáček vypadá. Tak si ho vymysli. Poradil mu Lukáš. Já ano. Řekl žbůj. Ale až se ty plavky obléknu, nesmíš se na mě dívat, dokud nebudu ve vodě. Proč? Zeptal se Kvak. Protože v těch plavkách vypadám legračně. Kdo je tam venku? Kdo mi teď v noci bouchá a tluče na dveře? Lehko se pan Sova otevřel. Ale za dveřmi nikdo nebyl, jenom vichr a mráz. Pan Sova se zase posadil ke krbu. Měl jsem spočítat všechna pole, která uvidím. 1, 2, 3, 4, 5. Znovu by jeden utekl. Co to bylo teď? Taková
Nepříjemnost. Odatkl Lukáš soucitně. Potom se zeptal. Budeš si se mnou hrát? Než Lukáš odešel do školky, zběhl za bumbáčkem a pošeptal mu, počkej tu na mě, já se vrátím na teď mi prosím tě, budeme si spolu hrát. Moc pěkně jste si přečetla. I ty tečky se si všimala. Bylo to moc dobrý. Všechny knížky jsme už přečetli. Lukáš se podivil, že by znal úplně všechny pohádky. To už na světě nejsou žádné další pohádky. Zeptal se maminky. Ale ne. Odpověděla maminka. Na světě je spoustu pohádek, jenom je neznáme. Budeme si muset půjčit nové knížky. Zítra zajdu do knihovny. Zítra a co dneska večer? Zeptal se nešťastný Lukáš. Jo, dneska půjdu spát bez pohádky. No, mohli bychom si nějakou pohádku přečíst ještě jednou. Navrhla maminka. To ne! Nesouhlasil Lukáš. Hrdý, mě nějakou pohádku vymyslej.